Krásný erotický den. Vítám vás v Sex Café. Dneska se podíváme na vaše dotazy, které nám chodí do poradny na naše stránky, a proto jsem se vybavila dostatečně velkým hrníčkem kafe. Doufám, že vaše kafe je stejně tak červené jako to moje, a my se pustíme hnedka do prvního dotazu od Michaely. Míšo, děkuji za dotaz. Já ho s dovolením přečtu tady z obrazovky, protože všechno si pamatovat nemůžu. Dobrý den. Narazila jsem na vaše videa na YouTube a přijdou mi opravdu poučná a sympatická. Proto jsem se rozhodla se zeptat na můj problém v mém sexuálním životě. A to ten, že při samotné souloži se mi ještě nikdy nestalo, abych dosáhla orgazmu. Ten zažije jedině vlastním uspokojováním nebo orálním sexem. Zajímalo by mě tedy, čím to může být, jestli jsem zatím jen nepotkala partnera, který prostě nebyl dobrý milenec, nebo mám nějaký problém já, nebo obojí dohromady. Míšo, tohle je tak klasický dotaz v naší společnosti. Dostávám ho každý týden několikrát od žen v mladém, ve středním i řekněme ve zralejším věku. Všichni se s tím lámem hlavu. Jako kdyby do nás někde vtloukali, že orgasmus vlastně má vznikat automaticky při souloži, že to je ten správný a dobrý sex a že vlastně tím nejpřirozenějším spojením muže a ženy je pohlavní styk, čili ta rozmnožovací funkce sexu, že automaticky předpokládáme, že tam by tedy měl orgasmus vzniknout úplně nejnormálněji. No, pravda je trošku jiná. Pojďme se podívat na čísla. Statistiky říkají, tady podle typu vědecké práce, zhruba jen asi 17 až 30% žen dosahuje pravidelně orgazmu při pohlavním styku. Čili to jako počtově, jo, není úplně nejefektivnější cesta k tomu se vůbec orgazmu dobrat. Funguje to, řekněme, každé čtvrté nebo páté ženě v naší společnosti, a ty ostatní ženy, kolem kterých procházíte na ulici a které potkáváte, holt mají úplně stejnou, možná mají v hlavě úplně stejnou otázku jako vy, Míšo. Druhá věc je, že existují práce, které dávají do souvislosti vzdálenost klitorisu, tedy žaludu klitorisu, toho, co je vidět zvenku z klitorisu na našem těle, tedy vzdálenost této části orgánu od poševního vstupu, a tahle souvislost něco říká o tom, jak moc jsme schopné dosáhnout orgazmu právě při pohlavním styku, protože když ten klitoris je moc daleko, tak se špatně zapojuje při té souloži, a protože je to naše nejcitlivější místo, tak ono přes ten klitoris vlastně jsme nejsnadněji a nejpřirozeněji schopné dosahovat orgazmu. Čili nejpřirozenější způsob, jakým můžete, Michaelo, dosáhnout orgazmu, je zaručeně přes klitoris. A ty ostatní cesty bych brala jako takový bonus, jako takovou nadstavbu. A teď se pojďme podívat na jednu věc, která je extrémně důležitá. Máme tady totiž něco, čemu říkáme preferovaný masturbační styl. Jo, to je vlastně česky hezky řečeno, jak si to kdo rád dělá. No a když se podíváme na to, jakým způsobem masturbují muži, jo, teď mě sledujte, jo, tenhle ten pohyb na penisu, rukou, prsty třeba, jo, z různých úhlů, se hrozně moc podobá tomu, co muži dělají při souloži. Je to jenom trošku obrácené, inverzně, a vlastně řekněme, místo ruky tam působí ta pochva, která nemusí být schopná vyvinout tak silný tlak, ale vlastně funguje dost podobně. No a ne, takže u mužů to, co dělají při masturbaci a to, co dělají při sexu, je velmi podobná aktivita, velmi se to překrývá. Podívejte se na to, Michaelo, co děláte při vlastním uspokojování. Jak tady píšete, že zažíváte orgasmus jedině při vlastním uspokojování anebo při orálním sexu. Navíc u toho orálního sexu ještě patříte mezi, ano, větší, ale také ne úplně jako 100% skupinu žen, která je schopná vyvrcholit při orálním sexu. Máme zhruba 30% žen, které nejsou schopné vyvrcholit při orálním sexu, takže i to je fajn věc. No a to, co děláte při vlastním uspokojování, čili váš preferovaný způsob masturbace, by mělo být to, z čeho začnete prozkoumávat možnosti společného orgazmu se svým partnerem, čili
váš způsob masturbace by měl být stejně dobrý sex pro vás oba dva jako partnerů způsob masturbace. A moje klíčová otázka je, je to tak? Jak často se váš preferovaný způsob masturbace, to jakým způsobem si to prostě ráda děláte, jak často se tohle stává součástí vašeho partnerského sexu? No, to je samozřejmě otázka, na kterou si budete muset odpovědět vy. A já tímto určitě děkuji za dotaz a teď bych zkusila navrhnout pár kroků, kterými můžete postupně přivést váš orgasmus do, řekněme, do toho prožitku s partnerem, a to dokonce i při souloži. Takže pokud chcete vědět odpovědi nebo návrh plánu, který bych vám doporučila ze své praxe se svými klientkami na základě 10 let zkušenosti práce se ženami, podívejte se na celý náš program, který najdete na www.sex-cafe.cz, čili zbytek této odpovědi najdete na našich stránkách, a pokud se nechcete dívat dál, budu vám držet palce a přeji krásný týden, a příští čtvrtek se zase uvidíme.